Takže, čo si měl psi, krásný kostík, a já jsem do dnešního videa. Dneska to bude video z, jak se to jmenuje, ze Skywarsu. A my jsme na mapě, na serveru Game Team. A je to úplně první video na náš nový channel, takže doufám, že se to první video vydaří. A že vyhráme s mýma failama aspoň jednu arénu. Tak, a jdeme rovnou na to. A teď se vybereme. Berem. A pojďme si do středu rovnou. Tak, hodíme tam Ender Perlu. Wow. A tak já se to tak přehodím. Kurňa, jeď! Tak, tohle byl další fail. Bug? Luck? Oh my god! Ne. Takže první arena jsme jasně, že prohráli. Jinak chci natočit víc videí, možná natočím ještě jedno hned. Dáme tak 3 arénky, tak do 10 minut. A doufám, že to tady vydaří. Jinak já to si každý stříhnu a budem pokračovat za chvilku. OK, tak tady to tak rychle, že jsme se nenapojili. Aha. Tak. Bam. Doufám, že aspoň vyhráme. Aspoň když budeme tekat do druhého místa, tak to bude super. Jo, už jeden zemřel, to je fakt super. A zemřel no kvůli tomu, že to vybuchlo. A já nelovím ryby, ne. OK. Tak pokračujeme, jinak si natočím ještě další video, jenom protože jsem ještě neoznámil, jako že mám nový channel a tak, a že ten tady končí. Jinak důvod, kde končí, budete mít video, který teďka budu natáčet, možná žádám do popiska, ale teďka vedlejší a já už se asi rovnou vrhnu. Takže jsem taky všechno udělal a tamhle je nějaký hráč, teďka se zase laguje. Počkajte. Jo. OK, tak se laguje, když natáčím. Jak to, že mě dává? Aha, já mám radši pavučinou. Jak říkám, fail, jako vždycky. Ale skončili jsme druhý, co nám stačí? OK, takže jdeme do další arény. Ty, jestli dneska nevyhráme ani jednu arénu, takže víte, co udělám? Zabiju se, ne, se tam nezabiju. A teďka si úplně říká v duchu škoda, že se nezabil, ale to je jako vedlejší. Jinak chcem začít s více youtuberma. OK, takže já jsem byl, co mi přišlo na mobil, SMSka, odesíláte věci a OK, teďka vedlejší. Tak. Počkáme si, jo, to je dobrá mapa. Wow. OK, luck, back, what? Co to je? Co to je? Já se úplně nudím. Hej. Konec. Mrs. OK, takže jak se tam minula arena se trošku nepovedla, teďka se to laguje. Proč se mapa vždycky laguje? To je jedno. Já to mám vlastně jakém oblivě, i když se pomalu načítá, ale to je teďka vedlejší. No, lepší zbraň ne, nemám, dobrý jo. OK, nějak to přežiju zatím. Tak, zase nějaký blbý zbraně. Já chci dobrou zbraň. Wow, 11 Ender Pearl, ale jenom to pak hodně, když nemám zbraň. OK. Tak. Tak se tam teleportnu. Ale to bude mít zbraň. Tam bude mít zbraní jak nasráno, ale to je jako jedno. Zase fail. Říkáš, že má failem. No konečně zbraň. Zase...
OK, nahoře někdo volá a to je taká vedlejší. To je taky dobrá, to tě bude mít damage. Jakby ty zbraně nenechávám. Ježíš, ahoj, ahoj. OK. Nahoře se ti mi brácha teď. Nemilé převzetí a já nechci prohrát. Mám taky úplně na minu, aby se trošku nesekalo, ale to je jedno. Luk. Kažimír. Jsem fakt týmovat nedá, takže ho zabiju. OK, dám se s ním mír. Mír. Mír, Lojza. Mír. Alois, mír. OK, takže mír nebude. Napíšu mír. Budu to risknout. Tohle je mimochodem poslední arena, ale za pokus všechno stojí. To se čem tak laguje. Ne, bro. To je jedno, zase to failím, jenom jsme na druhém místě, teďka jsme byli na třetím místě, to je úplně jedno. Já se to rozhodčuju a u dalšího videa čusík. Méně pusík.